Zdravím a vítám ve hře Ace of Space v partu druhém. V tomto videu jsem se zaměřil na herní mod, ve kterém je vaším cílem ubránit cíl do příletu bombardérů. V jedné věci je tato hra lepší než Battlefield 3. Chvilka napětí, očekávání, spousta lidí nám teď nadává, ano, slyším to. A to jest totální destrukčnost celé mapy. Mapu můžete kompletně srovnat se zemí. Plusem je také vybavení vojáků, jetpack, křídla, rotační kulomety. To vše je super mnohem více, než střelba z motorky a točky ke všemu za jízdy. Rozumíme si. Známe End of Game. Že ano. Takže já jsem se vyjádřil až dost, takže teď vás nebudu rušit a užijte si video. Let's take them down. Thank you.
let's split some skulls. Video se nám blíží ke konci a já vám děkuji za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, takže budu vděčný za každý like či koment. To je ode mne vše a u příštího videa opět naslyšenou. Čau.